Cíže tvrdil, že naše republika, která se, zdůrazňuji, podílela na přípravě globálních kompaktů, dosáhla toho, že je brán ohled na naši azylovou politiku. Nic takového není. To je naprostý výmysl. K tomu bych doplnil další věc. Tyto kompakty, které jsou údajně nezávislé podle pana Hamáčka, začínají jejich kapitoly většinou slovy. Přijímáme, zavazujeme se, to je nezávazný. Opravdu zvláštní. Otázka, jestli pan Hamáček je tak hloupý, opilý, anebo má jiné důvody, aby lhal ve sněmovně. No nakonec, když vidíme celé současné vedení z Lihového domu, tak se nemůžeme divit. A další. Nezávislé deklarace a podobně. Ku podivu, Evropský soud v rámci sporu na mezinárodní úrovni přihlíží právě k těmto nezávazným deklaracím. Jak to, když jsou nezávazné? A zde si můžeme připomenout další deklaraci z Marrákeše, kterou podepsal ministr tehdy vnitra, dnes obrany Metnar, pravá ruka pana Babiše. To se přece legalizuje ilegální migrace. A ono je to nedůležitá deklarace. Ani náhodou. Tady už jsme přece slyšeli, že jedním ze základů této migrace je legalizace ilegální migrace. A je to nezávazné. A náš premiér toto tvrdí. A náš ministr obrany, předtím ministr vnitra. A podporuje to ministr vnitra současný. Co je to za lidi? Já bych to osobně označil za salámovou metodu likvidace samostatnosti a svobody v celé Evropě. Tu deklarace, tu prohlášení, všechno je nezávazné, ale ku podivu za chvíli to na nás budou vyžadovat. A nejlépe tedy pomocí sankcí, protože přece porušujeme lidská práva, která jsou součástí globálního kompaktu, který je prý nezávazný. Dalším příkladem je tzv. Istanbulská úmluva, která se netýká teda zcela migrace, ale v dodatku se píše, údajně je nezávazná. S výjimkou mezinárodních závazků, jaký je mezinárodní závazek? Všeobecná deklarace lidských práv. Takže najednou tady máme nezávaznou deklaraci, která je plně závazná z hlediska mezinárodních závazků a naší ústavy. Takže další lež z hlediska našich vládnoucích stran. Veškeré články kompaktu OSN, který se projednával nedávno ve sněmovně, obsahují články o potírání xenofobie, nenávisti a tak dále. Co je výsledkem? Cenzura. Jednostranný názor, jaký jsme tu zažili možná za nacistů, ani za komunistů, tady nebylo tak jednostranná propaganda a taková snaha vytvářet jednostranný názor, jednostranný projev a jednostranné myšlení. A jestliže máme cenzuru názoru, projevu a myšlení, co zde máme? Máme zde diktaturu. A to má být demokracie. To má být ta Evropská unie s její ódou na radost. Já jenom žasím. A přesný výsledek vidíme v Německu, ve Švédsku a v současné době se to snaží protlačit Itálii, ovšem tam narazili. Ale Německo a Švédsko jsou skutečně státy, které mají problémy. Nechtěl jsem tomu věřit, ale několik mých známých z Německa mi potvrdilo jedno a to též. To, co jsem slyšel u dalších známých z Vídně. Roste špína. Nemohu se zbavit dojmu, že typickým příkladem afroislámského multikulturalismu v Evropě je špína. Odpadky na ulicích, špína, nepořádek. Roste nekvalitní produkce německého průmyslu. Byl jsem přímo varován, nekupuj německé věci. Oni tam zaměstnávají bůh ví koho a dneska jim klesá kvalita produkce. Protože platí lidi, kteří nechtějí pracovat, nebo jsou líní, nebo jsou hloupí, že to nezvládají, odborně nepřipravení. A správně jsme tady slyšeli o digitální demenci. Já jsem se dostal i poměrně reálným informacím z německého školství. Je to naprostá katastrofa. Německý středoškolák je dneska na tom hůř, než byl náš
absolvent základní školy v předlistopadovém období a nemá ani šikovnost tehdejšího vyučence. Takže jestli vidíme někde propad německého školství, teda propad školství, tak je to v Německu. My jenom poslušně následujeme s různými inkluzemi a podobně. Doporučuji z tohoto hlediska přečíst si knihu Přání otce myšlenky. Bohužel si z hlavy nepamatuji autora, ale stojí to za to. Popisuje to katastrofální vývoj v Německu za posledních 20 let. Právě postavený na multikulturalismu. Jinak přijímání migrantů je prohlašováno za multikulturní dialog, ovšem, jak jsme již před chvílí slyšeli, tak je zcela jednostranný. Pokud si dovolíte kritizovat migraci, tak se vystavujete trestnímu stíhání. V Německu byl v tomto roce přijat zákon o cenzuře a vyloženě dochází k trestání osob, které se nedostatečně radostně vyjadřují k pozitivům migrace. Ostatně v kompaktu je uváděno, že státy se zavazují k tomu, že budou šířit pozitivní informace o migraci a že budou postihovat negativní informace o migraci. Dále je tam uváděno, že státy, které nezvládají z ekonomických důvodů migraci, si mají půjčovat od států, které se na migraci nepodílejí, případně od nich vyžadovat granty a podobně. Takže to jsme u těch trestů a postihů pro ty, kteří nedostatečně radostně přijímají afroislámské migranty. A úplným, řekl bych, závěrem, takovým tím zlatým zvoncem, je návratová politika podle kompaktu. Ta má dva pilíře. Jedním je nenavracení. Takže na základě návratové politiky je to, že se navracet nikam nebudou. A druhým je dobrovolnost, která má dva vrcholy. Jedním je dobrovolnost toho migranta, jinak ho nelze poslat domů. A druhé je také dobrovolný souhlas země, ze které přišel. Takže návratová politika je de facto nenávratová. A toto má být součástí globálního kompaktu o migraci. Vyloženě existuje usnesení Evropského parlamentu, kde se říká, že státy Evropské unie odsuzují státy, které se nechtějí podílet ke globálnímu kompaktu, což je teda mimochodem v současné době akorát Maďarsko a Spojené státy, kde Trump měl rozum a odmítl se připojit už k New Yorkské deklaraci. Dále, migrantem nemůže být občan evropských zemí a tak dále, to už jsem vlastně již uváděl. A výsledkem je nejenom ekonomický propad, ale co vidíme a co už se začíná potichu objevovat i v našich médiích, je to obrovské prosáknutí naší společnosti drogami. Jižní část Václaváku podle policistů to je jeden velký drogový bazar, který ovládají vesměs cizinci. Jsou to nemoci, na které nejsme zvyklí a na které se obtížně léčí. A samozřejmě to růst násilí, které vidíme v Německu, ve Švédsku, v Itálii a v dalších zemích, které se zamlčuje nebo bagatelizuje. To jsme u toho, co jsme tady slyšeli před chvílí. Informace. Informace jsou jednostranné, jsou nepravdivé a jak vidíme, tak se lže i ve sněmovně. A vyjdeme-li z toho, že společnost je zdrogovaná, tak proč? No, který narkoman se stará o politiku a o to, že musí někde makat nebo nemusí makat? Ten se stará o svoji dávku drogy. Je tudíž lehce ovladatelný. A proto to zdrogovanost. Kdysi se takto používal alkohol, dnes se používají drogy. Oni nakonec výjdou levněji, mají menší objem a už se postihují. Proto vidím, abych to řekl na závěr, jako největší ohrožení evropské civilizace současné vedení Evropské unie, a to proč, jsou to lidé na jedno použití. Řada z nich je bezdětných, nemá rodiny, nemá budoucnost. Oni si chtějí užít svoje království na zemi, předvádět se a po nich potopa. Je jim jedno, že nás zadluží, je nám jedno, že nás prodají, je nám jedno, že zničí národy, je jim jedno, že zničí historii. Toto jsou jejich roky a jim je to úplně jedno. Je to panda sobců, kteří nemají nic než sebe a svoje kamarády a nestydatě vyžírají.
Evropská unie mluví oficiálně o rozmanitosti. Podívejte se na Saúdskou Arábii, jaká je tam rozmanitost. Všichni jsou stejně oblečení, zhruba všichni stejně vypadají. To je ta rozmanitost Evropské unie v praxi, jak by vypadala, když by zvítězila současná ideologie Evropské unie, která se snaží vytvářet jakýsi multikulturní svět podle Kalergio, Hitlera a jemu podobných. Zde bych doporučil ještě jednu zajímavou knihu, jmenuje se Globální sexuální revoluce, už se špatně schání, ale tam jsou zase pro změnu různé ty úchylky, ale to není důležité. Podle mého názoru řešení je pouze jedno, je toto slovo vlast. Je to zachování národního státu i s pozitivními a přínosnými cizinci a migranty. Je to národní armáda. A pro nás všechny je to národně osvobozenecký boj. Ono to vypadá trochu vyčpěle, protože o tom se mluvilo kdysi v 60. 70. letech, když se mluvilo o zemích Afriky a Asie. Ale vážení, přiznejme si to, my pro ty Němce nejsme nic jiného než jejich noví negři. Když museli odejít z Afriky a ze svých kolonií, tak si pořídili kolonie na východ od nás. A další, všesměrová pozitivní diplomacie. Nezapojovat se do cizích válek. Nezapojovat se do nesmyslů, které nás stojí peníze a nic nám nepřinášejí. Odpor proti cizí válkám. A je to boj s hloupostí a nepřátelskou propagandou. Ten je nesmrtelný. To tady jsme zažívali už v době mistra Jana Husa, Jana Komenského, Tomáše Garrigua Masaryka, Milana Rastislava Štefánika, našich legionářů, našich odbojářů za druhé světové války. Všichni nakonec bojovali s hlupáky, s babelci a prodejnými jedinci. Je to boj s nepřátelskou propagandou. Podle mého názoru nám nezbývá v rámci národního osvobozeneckého boje nic, než vytvořit jakousi národní frontu, opět vyčpělý názor, může se to jmenovat jinak. Národní frontu, a to jak Čechů, tak Slováků, protože jestli máme k někomu blízko, tak jsou to Slováci. Znemožnit oligarchizaci, ukrajinizaci a libanonizaci naší země. Znemožnit vládu jednoho člověka, který si jako na Ukrajině chce pořídit vlastní stát jako dojnou krávu. Znemožnit vznik státu osídleného tupým dobytkem, poníženým a otročícím pro zájmy cizáků. Děkuji.